Mluví se hodně o průmyslu 4.0, patří tam robotizace, ale představte si, že každá ta tradiční metoda výroby, obrábění, vstřikování, montáž potřebuje opravdu jako zkušený specialisty. A my najednou dokážeme vytisknout třeba původní, já nevím, raketový motor, který měl 105 součástek, ho vytiskneme najednou. To znamená, úplně odpadá x kontrol, x dodavatelů, odpadá ta montáž. Je tam samozřejmě taky nějaký postprocessing, úprava toho výtisku, ale my jsme schopni vlastně odbourat všechny ty procesy, které byly u té výroby až po tu kompletaci jedním krokem. Najednou zjistíme, že my ten díl máme daleko dřív, s daleko menšíma operacema, s daleko menší logistikou, ušetříme stovky hodin práce a co je ještě dobrý, my nejsme tolik vázáni na ty logistické a dodavatelské řetězce.